Takže vás zdravím u dalšího videa a zase jsem tu já hrát opět Lolcec a je tu další challenge a jsem přemýšlel a tak zkusíme olej. Golden oil. Nevím, takového malého panáka si dáme, no. Smrdí to jako olej. Oňoňo. Ještě. Takže děkuji za 200 odběrů, tady vidíte. Je to olej. Ty vole, to smrdí. Ne, jako nesmrdí to. Přemýšlel jsem ještě, další challenge bych chtěl udělat mouku, zkusit si jíst. Je to mastný. Já se z toho zase poseru. Ale však dobré, však. Tohle je za těch 200 odběratelů další challenge, jako když tak napište ten další challenge, co bych měl dát, olej je takovej. Dupej to tam. Takže jdu na to. Ne, nejdu. Bé. Ty vole. Počkejte, já to musím zapít. Jako to není až tak hnusný, ale je to takový slizký. Tak první si zpražin už je za námi. Mě blbě z toho. Ale celý zbytek už pít nebudu, jeden panák mě stačil. A děkuji za slednutí videa, za odběry, lajky. Když tak pište, jaký jste chtěli další challenge, já se jdu umyt. Spíš ruky, mám to masně to oleja. Takže děkuji a to je vše k tomuto videu, tak já se s vámi loučím.